Dobrý den, vážení čtenáři. Tentokrát jsme si pro vás připravili článek o tom, že nemusíte být na všechno sami. Uvědomili jste si někdy, že ve svém životě se spoustou věcí bojujete sami? A jste připraveni na to se otevřít a říct si o podporu ostatních? O tom, jak je důležité si o podporu říci a nebojovat se vším sami, se dozvíte v následujícím článku. Článek najdete pod odkazem pod tímto videem. Pěkný den!